Já vás zdravím, přátelé. Dneska je 27. prosince 2015. Vydal jsem se na další vyhlídku tady na severu Čech. Je to kopec Milá u obce Milá, což je pochopitelný. A tento kopec je mezi Mostem a Lounama. Tímhle směrem, kterým já ukazuju, tak jsou Hlavosice, Litoměřice a tamhle tím směrem jsou zase Louny. Nahoru jsem vystoupal po ne turistické cestě, kterou jsem tak nějak nemohl najít. Ale viděl jsem prostě nahoru louku, holou, skála, sice hodně prudkou, ale to bych nebyl já, abych to prostě nahoru nešel. Je to nejhorší cesta, co může být. Ale vystoupal jsem si ji. Nevím, kolik to je metrů, vlastně tak hodně asi to nebude, bude to mít nějakých, já nevím, 400 něco, nějaký drobný. Jel jsem sem přes obec Bělušice, což je obec známá tady na severu Čech, kde je věznice. Tady je i turistické místo, kde jsou razítka, turistická kniha, kde jsem se zapsal. A tady tím směrem takhle vám můžu, tak tamhle to před náma, to je Raná. Je to raj paraglidingu a rogelistů. Taky tam někdy půjdu, taky někdy natočím video, ať víte, jak to tam vypadá. Dá se jít i na druhou stranu, kde je směr Most, Počerady, ale protože fakt hodně fouká, tak tam nepůjdu. Nemám odhlučnění od mikrofonu. Tady vlastně, když půjdu také pomalinku dolů na té jedné straně, tak vám můžu ukázat z dálky, z vešky, tu věznici Bělušickou. Takže když byste někdo něco provedl, nebylo by to tak nějak moc hodně závažný, tak si můžete, nebo třeba budete mít to štěstí a ubytujou vás zrovna tady a budete mít pěkný výhled tady na ty kopce. Takže Bělušice jsou tamhle to. Tady to. Tady to je to vězení. Jo. Tak asi tak. Takže do fakt nemáte co dělat. A nevíte kam jít. Doporučuju. Nádherný, fakt nádherný výhled. Tady na to Lounsko. Fakt pěkný. Příště se vydám tamhle na ty kopce. A na ten nejvyšší, co je, tak ten mě docela hodně láká. Bude to pěkný výšlap. Tak jo. Já se s váma loučím. Jinak tamhle tím směrem, nebo tamhle, ne, tamhle. Jo, tamhle to. A tamhle tím směrem už jsem vám taky točil video z kopce Číčov a tamhle vesnice Kozly. Tak jo, abyste věděli. Tak se mějte krásně a příště zase na nějaký vyhlídce. Ahoj.